Noví fanúšikovia slovenskej a českej kulturistiky si myslia, že najlepšie stehna aktuálne má na našej súťažnej scéne Peťo Kováč. Peťo Kováč je ten, ktorý sa pripravuje na Mozolani Classic 4, ale ja registrujem iného borca, ktorý má nohy výrazne lepšie ako Peter. A svojho času som hovoril, že to je český Paul DeMaio. Jeho meno je Libor Voborník. S Liborom som sa stretol naposledy v roku 2007 a veľmi ma prekvapila informácia, ktorú som zaregistroval na Facebooku, že sa pripravuje na amatérskú olympiu. Neváhal som, s Liborom som sa spojil a dohodli sme sa, že spáchame interview. Aktuálne Libora mám na telefóne, takže Libor, ja ťa pozdravujem. Ahoj, ja ťa zdravím, zdravím čtenáře nebo posluchače. No ja som vravil, že naposledy som ťa videl na pódiu stať roku 2007. Pravdou ale je, že odvtedy si už nesúťažil. To znamená, že ty sa vraciaš na súťažné pódium po nejakých 7-8 rokoch. Otázka je, prečo sa vraciaš? A otázkou je, prečo si mal tak dlhú prestávku? Pochvál sa. No tak pochvál sa. Vracím sa proto, pretože si myslím, že som rozhodne nedosáhl maximum toho, co môžu a že proste by sa dalo spousta vecí vylepšiť, tak mě to prostě vrtalo hlavou a tak člověk nad tím přemýšlel a něco za ty roky pochytil nebo něco v tomhle smyslu, no. No a proč jsem nesoutěžil, no tak když to hodně zkrátím, tak mám mezi tím za sebou asi 9 operací, no, takže zkráceně řečeno. Mm-hmm. My jsme naposledy hovorili v tom roku 2007, bolo to na súťaži Vital Max Skin Fake Open v Liberci. Pamatujú si. Mám niekde v archíve tento rozhovor, ja ho dám k nám aj na web, aby ľudia videli, ako prebiehalo to naše prvé stretnutie. No. Ja si na ňu veľmi dobre pamätám, myslím, že aj ty. Jasne, tak vedel som, kto seš, ale nepoznali sme sa osobne, takže až pak sa zistil vlastne, s kým mluvím, ale vím, pamatujem si to dobře, jo. Uh-huh. Ja som ťa vtedy veľmi chválil, ty si bol v príprave na majstrovstvá sveta Federácie NABA. Skončil si v klas jednotke, čiže to je kategória nad 179 cm na druhom mieste. A ja si pamätám, a myslím, že povedal si to aj na kameru, že ty si vtedy na Vital Max Skin Fake Open vážil nejakých 113 kg. Vieš, čo by ma zaujímalo? Ako vyzerá Libor aktuálne? A s akou hmotnosťou plánuješ sa vrátiť na súťažné pódium, prezrať? No tak plány sú jedna vec, realita druhá. Chcel som mít, řekneme, kolem 115, ale teď som měl zrovna také, tak za prvý mě trošku přibrzdili ramena v březnu, jedno, druhý a loket trochu, takže mě to omezilo malinko. Uh-huh. A teď jsem to trošku přepálil, prostě no, takový řeknu klasický, ale jednoduchý chyby, no, moc tréninku, moc bílkovin a prostě jsem už byl přešťavený, že to nešlo. Takže teď jsem si dal asi 5 dní pauzu, cukroval jsem, no snad si to trochu schopí, no ale rozhodně to asi na 115 nedopadne, bohužel. Mm, ale mám určitě míň v pase a zlepšil jsem záda, takže to snad dohromady nějak dopadne, no. Pod 110 by to být nemělo, tak doufejme, že to na ostudu nebude. Ja myslím, že na hambu to určite nebude. Ja viem, že ty sa aj v minulosti súťažil stále v veľmi dobrej forme. Otázka, kde bereš motiváciu vrátiť sa po tak ťažkých operačných zákrokoch opäť na súťažné pódium? Čo ťa motivuje k tomu, aby si sa vrátil? Ty si spomínal to, že ešte si si nedokázal všetko, ale ak si dobre spomínam, tak v 2007 si mal 32. To znamená, že jo. Teraz si zhruba 40-tník, čiže ty by si už v podstate... No, 39 v dubnu, no. Tak, to znamená, že ty by si v podstate mohol súťažiť aj ako Masters. Nezvažoval si... Za rok. Nezvažoval si nad tým, že teraz si to vyskúšaš medzi mužmi a budúci rok a tie ďalšie roky by si súťažil v kategórii Masters? Tak, možný to je. Samozrejme, když bude zdravý, tak bych ešte šiel dál, ale nemotivuje mě to tak úplně jako rozcvička Masters, chtěl bych prostě ještě v normální věkové kategorii něco předvíst, no nedělám to kvůli tomu, abych mezi Masters jako nejmladší šel něco vyhrát, no to, což nevylučuju, může se stát, když na to mám tak nějak, řekněme, věkem nárok, ale jako prostě jedna z motivací tak je, když nechci, řekněme, abych to řekl kulantně,
přijde, že je tady moc lidí, co mluví o profikartách, ale mají k ní nebesky daleko a v podstatě nevědí, o čem mluví. No. Ne, že bych je chtěl všechny porazit, ale přijde mě, že je dost lidí tady nesoudnejch. Já na ní taky nemám a už jsem na to starý, řekněme, ale myslím si, že některé lidi jsou poměrně hodně mimo v tomhle. Co se týče kvality, symetrie a všeho, že jako ty karty jsou pro ně úplně jinde. No, páči sa mi tvoja kuráž. Ja určite na amatérskej olympii v Prahe bude tam aj Islap s tým, takže budeme ťa pozorne sledovať. Říkám, nemyslím si, že ji vyhraju já, jo. I když plánoval jsem rozhodně lepší formu, než budu mít díky tomu, co se mě nepovedlo, ale to už nějak dopadne, ale no, k tomu už s tým kartám a k tomu jsem se vyjadřil. No. Ja viem, že návraty sú veľmi ťažké, to znamená, že ak nastúpiš aj o niečo horšej forme, ako si ukázal v spomínanom Liberci, ja budem veľmi, veľmi spokojný. Kto všetko vie o tom, že sa pripravíš na Olympiu? Z toho dôvodu, že na tej českej kulturistickej scéne sa veľmi o tebe nehovorí, alebo možno sa hovorí, a ja som málo na Slovensku a nestačí mu sledovať. Kto o tom ví, tak v podstate asi moc lidí ne, de facto sa pripravujú inkognito, pretože to sa týče sponzorský firmy oficiálně zatím zdomluvený s nikým nejsem. A takže v podstatě to vědí pár kamarádů a známých, který k tomu prostě potřebuješ, to je jasný, sám to neuděláš. A teprve teď nedávno jsem si požádal o kartu zpátky do IFBB, takže v podstatě se to asi moc neví. No. Čiže ty nepůjdeš na republiku, ty bys jich chcel ne. To ani časově nestihnu díky těm všem. Říkám, mám to trošku posunutý, já to vyloženě mířím do Prahy a nic jiného mě nezajímá. Ani ten mozolány, prostě to časově je pro mě nereálný, to ještě budu de facto v objemu, já to musím stáhnout pak nějako to. Vyloženě ta Praha, kdyby já nevím, ani jestli je nějaká soutěž potom, tak třeba jo, ale rozhodně předtím nic. Mm-hmm. Rozumím, já jsem začal rozhovor tým, že vlastně my jsme se stretli v roku 2007. Bolo by dobré Libora predstaviť, Libora Voborníka, mladším priaznícom kulturistiky a fitness. Ja tu mám pár poznámok o tebe. Dokonca viem, že kedy si začal súťažiť, bolo to v roku 1993. Ja som aktuálne písal súpisku súťažiacich na majstrovstvá Slovenska juniorov. To znamená, že mnohí z tých, ktorí teraz v sobotu nastúpia v Mušti na majstrovstvá Slovenska, keď ty si začínal súťažiť, ešte ani neboli na svete. Mám tu poznačené, že to boli majstrovstvá Moravy starších dorastencov. Čo si robil? Tak nejak, no. Čo si robil to v roku 93? Takže poďme si niečo o tom povedať. Tak vlastne další závody byli až 99. Mezi tím bylo, já nevím, tak dokončil. Dodělal jsem školu, pak vojna, pak mi zdržel nějaký problémy. Trochu s ramenem, jedno už tenkrát zlobilo. Mhm. Se týče cvičení, no a pak přestup do těch mužů, že jo, tak z dorostu to chvilku trvá, než něco nabereš a tak, no. Takže to se protáhlo až do toho roku 99 vlastně, no. Takže to byla první pauza, byla de facto šestiletá, no, v tom soutěžení.